vážení přátelé a příznivci Solisu v Čechách i na Slovensku. Dnes bych vám chtěl v krátkosti představit rozšíření našeho sortimentu o závěsovinu přímo z fabriky Solis, kde můžeme garantovat jak dostupnost, tak kvalitu, náhradní díly, servis a samozřejmě robustnost materiálu. Jako první bych se zastavil zde u klasického mulčovače s vodorovnou osou rotace. Velmi jednoduchý stroj, velmi masivní, když se podíváte na úchyty, na šrouby, na všech kolem dokola. Čili principiálně velmi jednoduchá, klasický nakardán na 540 otáček. V tomto případě záběr 1,5 m, umíme samozřejmě i 1,20 m, 1,30 m. Tenhle konkrétní stroj váží zhruba nějakých 165 kg, takže železo. Jo, odolné, robustní. Výška střihu se šteluje jednoduše posouváním celých těchto bočních plazů, po kterých to jezdí. Jo. Řetězy jsou proto, že se to vlastně funguje to v plovoucí poloze. Pokud se podíváme na vnitřnosti, respektive vnitřek, uvidíme za řetízky, které zabraňují odhozu kamínků, v podstatě jeden plocháč, na kterém jsou přišroubované 2 nože. Jo, ty nože mají řádově možná 7-8 mm, to znamená, jen tak něco to nezastaví. Princip fungování uvidíte v druhé části, kde uvidíte video. Pokud stojíme u toho stojanu, rovnou bych se ještě podíval na rotavátory. Zase ta samá fabrika, ta samá robustnost, hloubka mimo jiné se šteluje tady vlastně na těch plazech, plus samozřejmě nějaký odhozový plech, zase na 540 otáček. Když se podíváte na masivní kudly, které tady jsou, jo, tak naprosto ideální jak na přípravu půdy pod brambory, pod zeleninu, dá se s tím zpracovávat i trávník, když to vezmete, nejdříve jenom sloupnete, seříznete drn a po druhé to pustíte do hloubky, máte krásně připravenou půdu. Někteří s tím dokonce i v úvozovkách zaorávají hnůj nebo zelené hnojení, to znamená, vezmou to jednou na čisto na jaře, počkají 14 dní a sází brambory nebo zeleninu. Takže to je asi tak všechno, co bych vám chtěl říct k prvopočátku závěsoviny, značkové závěsoviny Solis. Budou následovat další mulčovače, příkopové mulčovače a další věci. Děkuji a příště naschle.